nebo mýtického Hero Bryna. Tak pozvedněte krumpáče. Hranatý bloky jsou prostě víš? Nejlepší kámoš mi před rokem ukázal jednu super hru. Koupil jsem kód a když jsem soubnul, byl to obří svět z kostiček. Zvednul jsem render distance na pár, řekl, postavíme epický bunkr. Střecha nad hlavou a dřevěný dveře. Tehdy jsem se postavil a řekl, miluješ tu hru, tak hrej, jedno jestli zníš blbej, zapni si Minecraft, hranatý bloky jsou prostě nazbírám si nějaký dříví, hned ho mám 64, zapnu si Minecraft, hranatý bloky jsou prostě Ježí, zombie, utíkej, našel smeč, tak zabíjej, hranatý bloky jsou prostě Ježíš, creeper, nebouchej, možná jindy až budu chudej. Minecraft, hranatý bloky jsou prostě Ať už kraftíš nebo bojuješ, ať už kraftíš nebo bojuješ, ať už kraftíš nebo bojuješ, ať už kraftíš nebo bojuješ. Kraftíme pec a stavíme nástroje, železné krumpáče dáme do plochu. Začínáme cestu pro neznámá, ale neblokujeme už jen trochu. Nemůžu použít štěrk, nespadne dolů. Nevěřím tomu, asi opět vidím, je to mytický Hero Bryna. Ale nějaká láva, červený kameny, když najdem diamanty, tak jsou míň. Miluješ tu hru, tak hej, jestli zníš blbej, zapni si Minecraft, hranatý bloky jsou prostě nazbírám si nějaký dříví, hned ho mám 64, zapnu si